touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího dílu ze série Jak na devítky a dneska se podíváme na stroj VZ120, což je devítkový čínský metko, předchůdce VZ121. A dopředu musím říct, že to pro mě osobně byl asi zatím největší pain ze všech devítek, který jsem v této sérii hrál, nebo do této série hrál. Je celkem zvláštní, že ten stroj objektivně opravdu není špatný a já tam vidím všechny jeho přednosti. Celkem dobrý DPM na 400 alfu, když ten stroj vyšel, tak nabíjel 10,5 vteřiny, teďka nabíjí 8,5. Ani ne, celkem slušný armor na turetě, celkem slušná pohyblivost, 56 km za hodinu maximálka je spíš velmi dobrý. A i přesto jsem s tím strojem měl bez pochyby nejhorší výsledky a ze všech devítek, který jsem teďka aktuálně hrál. Má to několik důvodů, který se vám tady pokusím breakdownout a zeříct s vámi, ať se na ně můžete dávat pozor, až ten stroj budete hrát. Takže, jedna z těch hlavních nepříjemností tohle stroje tak je 5 stupňů deprese. Ale zase, ten stroj, když vyšel do hry, není to tak dávno, měl jenom 3 stupně deprese. Ten stroj je vlastně kompletně pobafovaný a i tak s ním mám problém. No to je prostě jako skill issue podle mě, reálně. 5 stupňů deprese dokáže dělat velký problém a pocítila jsem to fakt hrozně mi chyběla deprese. Nemohl jsem sklopit. A tiltovalo mě to, mockrát se mi stalo, že mi chybělo milimetr, abych sklopil a mohl si dát ránu. Ale s tím se dá ještě celkem hrát. Máte dílo se 400 alfou, takový to klasický čínský metkový, to znamená, máte hrozně rychlej aim time, celkem OK přesnost, ale máte hrozně obrovskou disperzi. To znamená, když jedete nebo otáčíte turetou, tak je ten kruh obrovsky gigantický. A ten kruh se sice stáhne celkem rychle, ale tím, že je ten kruh obrovský, než se začne stahovat, tak v podstatě absolutně nepřipadají v úvahu jakýkoliv snapshoty nebo rány za pohybu nebo nedoměření rány a tak. Což je pro mě u metka celkem velký problém. To dělo je čistě heavynový. Takhle se chová heavynový dělo. Rozhodně to nemá s metkovým dělem, to znamená s dělem, který by mělo mít celkem třeba dobrou stabilizaci, dobrou přesnost. Měli byste být schopni eventuálně něco někdy trefit za jízdy. S tímhletím strojem to absolutně nepřipadá v úvahu. A to je podle mě ten hlavní problém, proč jsem s tímhletím strojem měl takový problém. Já jsem zvyklý na metka a na to chování děla, prostě jako mít relativně malý kruh, mít schopnost sem tam čas od času a sem tam nějakou ránu z otočky, sem tam nějakou ránu za jízdy, protože ne vždycky máte čas a prostor doměřovat. Co se stane reálně, když dlouho doměřujete na enemáka, který na vás kouká? Čím díl vy stojíte a doměřujete, a tím, že to dělo se hodně rozměřuje i prostě za pohybu, takže i když vy třeba popojíždíte, nevím, píkujete třeba nějaký ridgeline, a popojíždíte dopředu, dozadu, ať nestojíte na jednom místě, ať má enemák těžší vám trefit třeba víc pod na kopulce nebo nabít golda, poslat vám to sem vedle mantletu, tak vy než doměříte, tak enemák velmi často vám tu ránu zvládne dát. A tohleto v kombinaci s tou špatnou gun depresí asi je ten důvod, proč se mi s tím strojem tak nedařilo. Viděl jsem ale na Discordu lidi, kteří s tím strojem mají 3000 průměr a posílali tam jeden večer 10 5000ových emek. Jasně, proto říkám, není to třeba jako devítkový baťák, což se fakt objektivně myslím, že je špatný tank. Ten stroj není špatný, ale není pro každýho. Nebo rozhodně ne pro mě. Podíváme se na dva replaye. Oba replaye jsou, řekněme, ne úplně dobrý, protože, jak jsem říkal, s tím strojem jsem neměl dobrý výsledky, tudíž jsem s ním ani neměl dobrý bitvy. Takže pokud chcete nějaký jako pořádný guide na VZ120 od někoho, kdo ten stroj fakt umí, tak možná bych se podíval po nějakým jiným videjku, protože já vám tady to bohužel nemůžu s tímhletím strojem zaručit. Ale on je na druhou stranu dobrý, že se takhle v té sérii někdy objeví i stroj, který mi nesedne, protože já se to aspoň pokusím nějak racionálně odůvodnit a najít ten možný důvod, proč mi ten stroj nesedl a říct vám ho a vy se na něj potom můžete dát pozor. A nebo s ním aspoň počítat. Takže je tady Yukon, 10ková bitva, pokud se nepletu, tak obě bitvy budou v 10kách. A tady ten stroj nemá zas takový problém v 10kách jako některý jiný 9kový metka, máte totiž 280 pene na goldu, což není vůbec špatný a tím, že máte velkou alfu, tak jste schopni prostě tradovat, jste schopni počkat, než enemák vystřelí a pak je váš time to shine, dát ránu a... Nevím, já jsem musel na oběd nebo něco. Takže v 10kách je ten stroj celkem playable. Samozřejmě těch 280 pene vám nemusí stačit a nebude stačit na úplně všechno, co potkáte. 220 APčka. Ty APčka asi stačí. Nepocitoval jsem nějaký ultra velký problém s penetrací. Tady přijde teďka celkem vtipná série ran. Ten Leopard měl, pokud se nepletu, 793 hápek. Ten Leopard měl 793 hápek, já mám 400 alfa dělo. Matematicky by ho měl prostě zabít na 2 rány, že jo. Takže tady přišel první low roll. No a samozřejmě tady přijde druhý low roll. Takže já jsem 793 hápek dělal 3 rány. Což... Není zas takový problém, maličko problém je, že jsem dostal tu jednu ránu od toho Leoparda. A ty HPčka by se mi mohly možná ještě někdy hodit. Každopádně mám tady zatím 2 killy, 17 damage, zatím ta bitva teprve začala. Takhle jinak jako vypadala většina mých bitev, já jsem prostě někam najel, dal jsem si pár rán a potejkoval jsem nějaký hápka, než jsem stihl někam dojet. Tak ta bitva prostě byla u konce, pak jsem netrefil nějakou ránu, protože skvělý dělo tohle stroje a... bylo hotovo. Využijte hečka, pokud takhle najdete nějaký tank, který jste schopni těma hečkama párat, protože mají 500 alfů a dokážu pořádně slepovat, jako tady těch 560 nebo 540 nebo kolik to bylo do té raketky. Bylo hodně příjemných a ty hečka vám dokážou kolikrát dost spravit bitvu. Jinak celkově si všimněte ty pohyblivosti, ten stroj má jinak tadyhle, jo. Někdo by... Já bych rád uvedl na pravou míru, než začnete psát, že jsem ho zablokoval. Dívejte se na hápka toho Joha. Ten Joh je na ránu. Já jsem využil toho, že byl na ránu, abych se tam před něj postavil, tím pádem ho zachránil, pádem si jako ukradl ten kill. Ale tím, že jsem toho Joha zachránil, tak mi nikdo nemůže říct křivýho slova. Čtvrtý kill, 3700 damage, jo, ne, 3400 damage, pardon. Jako lehonce nadprůměrná bitva, rozhodně nic crazy. A tenhle ten stroj je tak nenáročný na MK, že právě i takováhle bitva bylo MK. Je pravda, že tam byla oskinovka za 3 kill vyššího týru, kdyby tam padl ještě 1 kill, tak by to byla Nikousnovka, kterou už známe z videjka s typem 61, ale bylo tam 2000 assist, takže celkem přes 5000 combined. Takže proto to MK. K tomu ještě válečník, jak jsem říkal, oskinovka a 1444 base expu. Žádná úplně crazy hra, s který bychom se měli posadit na prdel. Druhá hra je na False Creeku a ta už teda bude lepší, zároveň to bude asi nejlepší bitva, která se mi s tím strojem povedla za těch 40 bitev, který jsem s ním odehrál. Od Baťáka to je jediná 9, kde jsem fakt si řekl, já těch 50 bitev prostě nebudu dohrávat. Replaye mám, já už to nechci v životě vidět, tenhle ten. Takže možná, kdybych dohrál těch 50, tak by se tam ještě povedlo nějaký pěkný emendo, ale nehrál jsem, takže tady to bude muset stačit. Ty pohyblivosti. Všimněte si, že ten stroj se nehejbe úplně špatně, ale nepamatuju si, že bych viděl se dostat na těch 56 maximálků v tom minulém replay. Je to třeba podobný scénář jako u E50, kdy vy sice máte nominálně vysokou maximálku, ale hmotnost a odpory terénu a výkon motoru toho stroje vám nedobře umožňují se na tu maximálku dostat. Takže tady vidíte, že jsem si prostě jako drandil kolem 40 a rozhodně nejste nějaký ultra rychlik. No a tady samozřejmě bitva, v tu chvíli jsem si říkal, no dobrý, rozhodnu to, jdem hrát něco jiného. A Leopard, kterým jsem dal jedno Hčko a zleva přijelo TVPčko, zprava se tady objevil devítkový baťák. Samozřejmě naše TVPčko umřelo. Velmi šťavnatý hečko se zápalem za 600, takže mám tady na dvě hečkový rány už 11 damage, dávám tady jednu ránu do toho Leoparda, opět velmi příjemný high roll, no a teďka samozřejmě jsem mrtvej, protože na mě najede ten baťák, najede na mě ten Leopard s tím TVPčkem, nebo nejsem mrtvej, vyšla mi tady jedna rána, ten Leopard mi bohužel ještě jednu dá, naštěstí mi dá jednu do pásu, já ho tady dopínám, takže Leopardovi tady tenhle ten Joloraš úplně nevyšel, a já jsem přežil ještě s necelou 500 HPček a 2500 damage už mám. Tady je celkem pěkně vidět na druhou stranu, jak ten stroj dokáže rychle rozsívat damage, pokud máte ten prostor. Jako jo, ty hečka hodně pomohly, ale přece jen máte 2800 DPM na 400 alfu, to není vůbec špatný. A když tam ten prostor je, tak tam ty čísla skáčou celkem příjemně. Mně se tady povedlo odjet a teďka samozřejmě musím zahrát tady tu levou stranu, protože napravo bylo to TVPčko, který teďka umřelo a je tam ten bat, ale i tak ten bat mi má na dvě rány, takže to nechci pokoušet. Tady si heatem pokusím ukrást ránu do T57 Heavy, což se mi taky povedlo. T57 Heavy teďka umře, takže já můžu pušnout dopředu. Tamhle pade 120, vystřelila jednu, já čekám, jestli mi píkne a on mi... Píkne, ale bohužel mi píkl jenom vnějším pásem, takže tohle to byl trek za 0. Ale teďka, jestli jsem počítal správně, tak by měla být ta 520 vystřílená. Takže jsem se rozjel dopředu, nahodil jsem adro a tejkl jsem tady tu pozičku za tímhletím horizontem, kde já můžu takhle píknout. Tak tadyhle prostě já jsem... Tohle je třeba příklad toho dlouhého aim timeu. Kolikrát se vám stane, že vy, když si chcete být tou ranou jistý a čekáte, než se doměří, tak vám ten stroj prostě zajede. A mě ta 520 prostě o pixel zajela, než jsem vystřelil, než jsem chtěl doměřit tu ránu. A je to prostě hrozně otravný s tím tankem, fakt jako... tady to se mi stávalo hrozně často. Že než jsem stihl doměřit, než jsem stihl kliknout na ten fire button, tak tank umřel, nebo zajel, nebo jsem umřel já. A je to celkem frustrující. Každopádně moji teammate zabili tu... 520 a zbývá už jenom ten devítkový baťák, který naposledy svítil někde tady u našich spawnů. Takže můj předpoklad je, že bude někde tady v těle těch místech, někde tady přede mnou. Samozřejmě on už mohl tou dobou stihnout odrotovat takhle úplně kolem, takže uvidíme. Objevuje se tady, píkuje mi. Stihl jsem to dotáhnout, securuju si ten druhý kill. Na damage counteru je sice 3655. A na stuže bylo 3510, tak jak to funguje? Teď si úplně nejsem jistý, jak to funguje. A bylo tam teda 3652 damage. V tom replayi oba ty country damage, jak ve stuhách, tak vlastně nad tím nabancovaným damagem ukazovali jiný číslo. Ono se to trošku pere, když dáte ve hře zápal a blind, tak to neumí propočítat úplně dobře. Takže bylo to teda 3652 damage, 1647 assist, zase to byl celkem pěkný assist, zase přes 6000 combined. Lhal jsem s tím, že to byla moje nejlepší bitva s tím strojem, protože to nebyla moje nejlepší bitva s tím strojem. Jsem si 100% jistý, že jedna bitva byla přes 4000 a buď to nebylo Mko, nebo jsem si ten replay neuložil a jsem noob, jedno z toho. Měl jsem nejlepší bitvu 4400, tak buď to nebylo Mko, nebo ta bitva byla nějak něčím jako znehodnocená, nebo jsem si prostě neuložil replay. A mohli jsme si ukázat ještě lepší, ale bohužel. No, co se dá dělat. Toliko k replayům a k gameplay a samozřejmě teď je třeba zařadit 120 do tier listu. Já se budu opakovat. To, že mi ten stroj nešel, si opravdu myslím, že není tím strojem. Je to těma vlastnostma toho stroje, ale ten stroj sám o sobě je opravdu celkem výkonný a vím o lidech, který ten stroj mají rádi a jde jim fakt dobře. Já bych tu 120, dal někam, možná B tier. Možná B tier, něco mezi A a B, něco takovýhleho. Teďka mám upřímně celkem dilema, protože když dám tu 520 sem, jo asi dám tu 520 do Ačka. Ten stroj mi nepřijde špatný. Já se furt opakuju, říkám pořád to stejný. Já bych ho prostě zařídil takhle, když si to porovnám s těma ostatníma tankama v tom týru, nebo v tom hodnocení, tak to tak nějak odpovídá i jako fun faktorem, i tím, jak se ten stroj hrál, no. Napište mi do komentáře, kam byste VZ120 zařadili vy. Teďka upřímně fakt nevím a celkem mě zajímá váš názor, kam byste ten stroj poslali, a já se nad tím třeba ještě zamyslím a v příštím videjku ten stroj třeba přemístíme. Každopádně zatím takhle. Dobrý, tohle to by byla VZ120, už nám nezbývá moc medek, zbývají nám, pokud se nepletu, jenom 4, zbývá nám 9kovej pattern, zbývá nám PTAčko, zbývá nám hashcent a zbývá nám T54. Takže já bych to udělal tak, že teďka ještě doděláme ty 4 metka, potom uvidíme, jestli si s touhletou sérií nedáme třeba na týden pauzičku, protože mám od vás feedback, že vás ta série sice baví, ale taky mám feedback, že je to trochu monotónní, takže bychom pak mohli dát týden uploadů něčeho jiného, ať si dáme od tady té série pauzičku. Já si taky na streamech budu hrát něco jiného než 9. Ono přece jenom hrát každý stream 9 a 9 a 9. Ono to přestane časem bavit, takže si všichni odpočineme a po metkách se k té sérii vrátíme po týdnu nebo pár dnech, uvidíme. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali, snad vám tady to videjko aspoň trošičku pomohlo s tímhletím strojem. Pokud ho budete hrát, tak vám přeju hodně štěstí. Mějte trpělivost s tím dělem, a to je asi ten hlavní fakt, co potápěl mě, a vidíme se někdy příště. Mějte se a zatím. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.